můžeme, pomůžeme, tak ta pomoc, až ji budeme jednou potřebovat, se nám stoprocentně vrátí. Připomínám dnešní sbírku na oběti povodní. Myslím si, že každá koruna bude dobrá. Předem děkuji za vaše finanční dary. Kasičky jsou tam vzadu připravené. No a já mám na vás jednu takovou prosbu. Vidím, že tam vzadu se tísníte, mnozí